Nějak se vám to hoši hroutí jak domeček z karet. Já už se na to můžu leda tak vysrat. Celý život konspiruju, maskuju drátky, za který tahám, schovávám biolaboratoře v 10 000 kilometrů dlouhých tunelech plných dětí, ze kterých léta těžíme adenochrom, a nakonec mě vyhmátne nějaká čůza z Bohumína se 6 třídama základky. Ty vole, to nevymyslíš tohleto. Dneska, aby se zbál jim říct, že je země kulatá. Oni už ví všechno, neboj nic. A onehdá to zemětřesení v Čechách, hned vás měli a hned věděli, že to je z tunelu, co tam máme pod Blaníkem. Ale že tam svatý Václav vožralej, jak hovado hrábnul do ovládání, to už nikomu nevysvětlíš, ty vole. A úplně se už hoši vyserte na cákání chemtrails. To taky nepochopíš, ty. Oni přesně ví, kdy a kde, ví úplně přesné složení a ví, co která látka přesně způsobuje. Naši nejlepší vědci si s tím dali takovou práci a lámali si s tím hlavy takovou dobu, ale támhle Franta od Děčína na to přišel během chvíle s Lojzou v hospodě a Nejčko už je toho plnej Facebook. Tohle musíme, pánové, zastavit. Není možné, aby každý obejda v Čechách znal přísně tajné informace dřív a líp.